Tohle? Kolik to má? Málo. Barva ne? Na 40 to chceš minimálně, ne? Na 35, no. Na 40 ti to bere korunu, ale. Na 30, ukáž. Já to jenom takhle zkrátím. Ty jsi říkal 35, ale. Čemu, co se to... A možná se ti zavřeli, zabereš, tak bacha na prstě, on je z Číny. A na takový kurvědí mi stačí, vole. Přines. Přines. Tak, tady nic. Nevykazuje. Nevykazuje. Další kus. Máš to... Mám to vyšťavený jako hovadu. Nedaj, tak to tam... Zkuš to jenom, zkuš to. Ne. Tohle nic nepoznáš. Děláme si to do 20. A začneme ubírat na 30 dám. Budeme zkoušet to malý stříbro. To nepřineš, no. Abych to spíš nazval, všichni umějí hovno. Kde je nůž? Tak tohle jsi to dokázal, ty vole. Je tam. Tohle už je normální. Ne? Co u nás? Dobrý. Tohle už se bere. Nemávej s tím, jak ty vole. Ty si mává jak divně, ne? Stejtím, jak je to levák, ne? Můžu to zkusit? Nic víc. Máš nějaký negativní vliv na můj stroj, vole. Je to tvoje naladění? Snad ne. Já bych řekl, že můžeme uznat, že ne. Tak jdeme na další. Víš jak, frajer to najde nahoře, vole, co chce. Nemusí kvůli tomu kopat díru jako kráva, vole. Libore, tohle prostě nevykopeš. Ten težon to má líp, ale já to vím. Tohle je tušení stínů, ty vole. Zkus ti máchnout jinde, ve kůňkoch taky. Ale tam snad ještě lepší. Nebude to k němu. Jo. No, za 20 minut. Ani velká cívka Cortéze. Čau, čau. Má to? No nemá. Ale nešle to číselně, že ne? Ne, to dělá to Niko Rinken Tap, to skáče, ale je to tušení stínu. Štejchne si o to, ale asi bys to nekopal. Nevím, jak by to znělo ve sluchátka, já jsem to na reproduktor, ten detektor tam ještě neslyšel. Ale slabý signál dost, ne? Ne, tak ono to je úplně nádhera. Máklo se lobej zvuk to lobo? To je dobrý, to je kopatelný normálně. Tohle je normální cíl. Jo. To mu poznáme taky. No, ale bere to. Ale... Nedavřu železo, jo, skválně teďka. Zavřu, no, jo, ty vole, no, tak vole. Dej ho do kriminálu, zavři ho. Zavřu železo. Barva jako víno. Ománkový, ale akorát. Vůbec žádnou barvu, nic. Ty má dobře, no. A už je, plně píše. To píše barvu, jo? Normálně, no. No to nemá pěkně, no. Vidíte, jaký to je rozdíl? Tady jsme o 10, tam jsme ji ve 35 jsme ji nevzali a přitom bez problému 15 čísel přizvednu.
vzduch. Už je to vzduch, už to je něco úplně jiného. Neutemovaná, totálně 20 let nevodaná půda.